Jedna, raz, dva, tři. Tak jdeme na to, jsme v kopru, druhý den tréninku, třetí jízda a první rejlík. Tak tady máme bus station a pindoura. Holy shit! Tady máme první skoček. Tak, to by šlo. Druhý skoček. Jupi! Třetí skoček. Jupi! Jupi, jupi, jupi! Tak jo, první jízda v rampě. Známím vlastní dopin. Frontside air. Trošku dolů. Backside air. A full cork! Ne. Tak ten frontside pit. Backside pit. A front 7.